tu ránu jako neošetří, když už musí říznout nějakou jako velkou vodeč a vlastně ten strom jako díče. Já k tomu můžu něco říct, nepamatuju si, kolik roku je to zpátky, když se růžička začala prořezávat, že to od roku, protože od té doby se ty stromy naklonily. Tenkrát byly nějaké stížnosti od občanů, že větvedou do domu a stíněj, skutečně ty větve byly až do okén a podobně, takže technická správa komunikací, bohužel tady nikdo není, ty by to měli slyšet a reagovat na to, tak tenkrát přijeli a začali prořezávat. Prořezávali tím způsobem, že šli a co bylo k domu, tak se kompletně takhle uřezalo. Co bylo nad ulicí, na to se ani nešahlo. Tím pádem dneska tam máte ohromné páky, které ti stromy vyvracet do ulice. Já jsem tenkrát, protože máme uprostřed bloku zahradu, chtěl jsem se tam na něco zeptat, tak jsem tam šel k tomu člověku, který to řídil, myslel jsem, že to je dendrolog, a on říkal, ne, já tady to jenom mám na starosti a řídím to, ale za ty roky, co to řeším, už jsem něco okoukal. Takže to takhle probíhá údržba. To byla jediná údržba, která v Lužický proběhla za asi celý ty roky, co tato alej stojí. A bohužel ten stav, jaký tam je dneska, že si ty stromy vyvracej, že do nich zatéká a hnijou, to je všechno výsledkem toho. Tenkrát jsem ho tam poprosil, u nás se tam před domem ulomila větev, bylo to zaříznutý tak, že ta větev prostě do ní tekla. Takže já jsem uprosil, že to tam udělat tak, jak se to dělat má. A zamazali to. Ale toto je bolest celý Prahy. Když jdete kdekoliv po Praze, když jste se podívat dneska do třeba Jiční ulice, máte tam akáty, na kterých jsou suchý větve. Nikdo to neprořezává. A když se tady mluvilo o penězích, tak pak to teda bude muset Praha 2, jestliže má zájem nejen o parky, nejen o Grebovku, tak se musí starat i o městský stromořadí a to STK prostě zasolit penězma. Peníze Praha 2 má. Je ještě problematika, že každý ten strop patří jako To je další věc. Něco spravují lesy, něco spravují sady lesy, že jo, a tak dále. A problém je to ne Praha, je to problém každý samosprávy a v podstatě, kdyby člověk to srovnal s soukromýma vlastníkama a různý právě, který mají, když se podíváme třeba na Břenovský klášter, tak prostě ty si umějí vybrat tu péči daleko na úplně jiný úrovni, ale jak je o samosprávu, oni mají problém už na úrovni kompetenci toho, kdo jim řekne, co je správně, aby nebyli podjatý, aby neřekli, že jsme vybrali, podle to přece není nejlevnější varianta, prostě nevybrali tu nejlevnější. To znamená, když se s tím člověk baví, tak jejich základní problém bývá často tady to, že nemají tam vlastně žádný manuál, jak vybrat správnou péči nebo správný prostředkovatel péče. No ale mají na to odbor. Odbor nefunguje, já teda... Kdybyste chtěl zaplatit zahradníka, který by to uměl, tak já z těch zahradníků, co znám, tak asi by město nezaplatil. To je, nevím, kdo tam zodpovídá za to, ale to jsou většinou lidi, kteří se... Já se teda musím otřít o Prahu 2, protože máme v bloku Kaštán, Jírovec, který teda není na našem pozemku. Úplně náhodou jsme zjistili, že ten strom se má podrazit, je to asi 70 letý strom s krásnou korunou, samozřejmě klienta, ale to není fatální. A tak jsem se zajímal, proč se bude porážet, no majitel nebydlí v Praze a měl strach, že by to někoho mohlo zranit, tak to zpět vyrukoval na Prahu 2, na životní prostředí, nebo to. No a dostal povolení, že ho může pokácet. No takže já jsem se potom s ním... Já mluvím čistě o tom, jaký je přístup odboru životního prostředí. Já jsem teda s majitelem dohodl, že jsem si ten strom pronajmul, nechal jsem si měl odborný dendrologický posudek, který jsem zaplatil a zjistil se, nebo aspoň ten dendrolog, kterou si vybral ten majitel, já jsem mu dal 3, jak si vybere náhodně a on si ho vybral, tak ten říkal, že tam už je ještě 80-90 let minimálně. A vidíte na tu důležitost, tak takže, kubra, který Karel mluví. Takže ten strom tam zůstává. Tak... To je jedině dobře. Ale to je další věc. Praha 2
se nestará o stromořadí, ale nestará se ani o stromy vevnitř bloku. Pochybuji, že má zevidovaný. Pochybuji, že s majitelema nebo s vlastníkama probírá. Nepotřebovali byste třeba aspoň udělat odborný posudek, nebo my vám na někoho pošleme, s dokumentem bez stromy a tak dále. To není... Já bych řekl v Praze 2, aby se nám na ně tak rozhodnul, jestli mám taky spoustu problémů mluvit, ale třeba na Francouzské ulici, jestli jste si všimli, tak byly velký problémy s akátem, byly tam nádherný obrovský zrostlý akáty, ale třeba před retrem úplně zničili chodník, protože ten strom vlastně ty kořeny propojily a bylo to v podstatě neřešitelný, protože by se museli odřezat a ten strom by zahynul. Tak se pokácel. Ale poměrně rychle, ty stromy se pokázaly asi 4, ale poměrně rychle se tam vysadili úplně nový. Před soudem se vysadil další nový, jaká v místě, kde opravdu byla je úplně strašný hit, se vysadil nový strom. A tam to jde, protože to je hlavní ulice, jasně, že je hodně informovaná. Ale myslím si, že to, proč se ta Mužická ulice třeba neřeší, je to, že se o tom tady nemluví. Myslím si, že ani ty peníze nejsou takový problém, ale co vím, tak se říká, že Praha spíš má problém s tím, že nemá kam investovat peníze, než by měla dost peněz. Takže myslím si, že to, že jsme tady, že se o tom povídáme dobře, a nemyslím si, že to je všechno tak špatný, ne, že se na to musí upozornit. On je to ještě horší, že se chováte ještě naprosto nesteriózně. Ne, to jako to nepopírám, ale že si myslím, že ty jako ty dobrý řešení, jo. A třeba myslím si, že zrovna ta francouzská, ač se pokáceli velký stromy, tak si myslím, že to je řešení. Dobrý je, že vlastně v té situaci, ve které my se teďka pohybujeme, a to vlastně můžu shrnout už to dosavadní, co jsme viděli, že my jsme teďka před tou rekonstrukcí, která tím pádem bude doplněná o nějakou jako inovaci po našem posudku, bude možný teda jako rekonstruovat věci tak, aby stromů nebylo ublíženo, a nejenom aby nebylo ublíženo, ale bude vlastně rekonstruovaná logicky tak, aby mohli prosperovat dál. To, co jsme už viděli dosávat, tak vlastně jsou postupy, které pomáhají stromům ve městě žít. A v případě, že ty stromy podle posudku budou k přežití, zjistí se, že jsou v pořádku, byť můžou mít nějaké problémy kvůli tomu, jak jsou seřezaný a třeba, že nemají místo na kořeny, tak se jim zajistí třeba další život právě tou správnou rekonstrukcí té ulice, která bude udělaná podle těch manuálů, které jsme viděli. No, takže vlastně ta situace je ve chvíli dobrá. Abych asi pokračoval v takových bezmocných konkurence, protože tam nějakým dalším námětům. Ne, mě to baví, mě to hezké, že jako tak reagujete a ta údržba je fakt nový týší. Ale to bez toho vyzerno, protože je dopad, co teda ty úřady dělají. Mě to vysvětlete, na co tam ty lidi jsou, na co jsou placeni. Takhle, tam opravdu jako držám ten pohled a nebo mám to štěstí, že vidím jako tu zubou stran. Opravdu ono, vždycky člověk vidí ten problém kolem sebe, že to, co ho zrovna jako trápí, a to město má opravdu tak jako věcí k řešení strašnou spoustu, což jako není mluva. Bohužel to není ideální. Je to tak, že prostě to město se musí hodně otáčet, aby to aspoň nějak fungovalo, a když teda se někdo dostane tak daleko, že může ještě to zlepšovat, tak to je báječný. Jo, to jsou městské části, kde se to daří, kde prostě to je to, a to jsou městské části, které mají různý nejrůznější problém, s tím, jak jsou umístěný, nebo že mají nějakou infrastrukturu, že něco stojí tolik a tolik peněz, nebo nejsou tak populární turisty obrovní a najednou mají úplně jiný problémy. Takže ono je vždycky jako, je to jednoduchý říct, že to dělá špatně, ale je opravdu kolikrát jako složitý najít ten postup správný, aby prostě to město prosperovalo. Ten úřad musí mít nějakou stabilitu. Ale když to špatně nepřetržíte, to má desítky let, tak jako ty vaše argumenty jsou zrovna. Ne, to jako já říkám, to není jako argument, já nevím, aby se na to člověk takhle koukal. Jako samozřejmě byste, můžu to říct starší než já, takže asi máte zkušenost jako jinou za ty léta. Já můžu být třeba pracovně jako optimista, takže jako mám tendenci to město bránit z tohohle toho důvodu, že to má těžký. Ale je potřeba prostě sledovat ty postupní změny na to zlepšování, protože to město to nikdy nemá, že nemá. Můžu teda na to konto, že mu překvapuje, že třeba, aby jsem správně informovaná, tak starostka Prahy Birgit z Božické, tak by zrovna řekla, že tam by to mohlo být celkem přímý, přímá vazba na ten úřad. Tak to bylo právě nemůže být právě řekný. Já si prostě slyšel, že je aspoň jako občan, kde by to mohlo zajímat. Ano, zajímají to, já jsem zase slyšel, co jsem slyšel, tak prodávám, předpokládám, že to pravda je, že byla starostka informována o tom, že tam máme taky hrozný chodník a odpověď zněla, že ten chodník se tam nemůže dělat, protože by se všichni na paní starostku okamžitě vrhli, jestli to udělala pro sebe. Ten chodník je tam hrozný strašenou dobu, co žiju teda. Na to se dopojíme některý lidi taky od jednoho pana Čižínského, že si cyklokrotatálnu pomoží zprávat pro sebe. No, ale to je těžké.
zastal malinko těch městských částí, protože co tak koukám, nebo co tak jako zahradní a pozorům, tak za těch 20-30 let se změnil a docela hodně dobrýmu ten první krok. To znamená jakoby zpracování, vysazování a zachování nových zelení a nějakým způsobem a zajištění odborných zakázek nebo výběrných řízení na to, aby tady ta zeleně byla dobrá vrchná. To, že vlastně teďka už jste ve fázi, že je spoustu těch zelení navržených dobře a jenom zjišťujeme, že tak když ta další krupně naschází, je právě to, co nás teď donutí to zlepšit. Jo? Protože předtím nebylo dobrý ani tohle. Na komisku to bylo prostě totální tušit, to je jenom nátový dřiny pomalu. A co tady a byly a stromy, tak nebyly zapisné na trhně, ale to je špatně, takže to se změnilo. A teď potřebujeme ten další krok, potřebujeme to posunout na úrovni udržení. Na to nejsou peníze, ale zapomeňte, že když se někde otvírá nová investice, tak se tam všichni politici jdou vyfotit. Na té údržbě žádný politický body nezískají. Takže proč by dávali peníze, kterých je nedostatek do údržby? Musí se to změnit koncepčně. A ono to je taky na úrovni toho, že nějaká údržba poměrně dosypatí na úrovni zelených plot, keřů a tak dál. Tam se to většinou, já jsem skoro obrovský z Jižní Čechy než pražský měst části, ale tam to prostě fungovalo už 50 let, že se prostě rozdělil ten městský bod na jednotlivé celky, ty se vysoutěžily a teď já si pamatuju, že v 90 letech kolegové zahradníci si stěžovali, že to vyhrávají řezníci, mechanici a ti, kteří tomu vůbec nerozumí, protože nabídnou tu nejlevnější cenu. A samozřejmě, když tomu nerozumí, tak pak ještě si teda musí vypsat, co všechno udělali, tak si tam vypíšou, co všechno vyrzali, takže jejich specialitou je, že si nakoupí fotostřih, protože je to mechanik, tak umí ovládat každou tu mašinku, na to hrozně baví, a pak možná, že všechno do kulečky, alebo do kosmičky, a jako to je bez zesrady, jako když člověk chodí po Praze, to tady je u kvetoucích těřů, který když se tím způsobem uvořežou, tak nekvetou. A prostě to tady je normální. Jako potom, když se bavím s politikama, jaký problém je, že jim to lidi jako říkají. Ale teď mi říkají, no ale když my bychom vybrali někoho, kdo není nejlevnější, tak nás obviní z toho, že nevybíráme, ale my potřebujeme někoho, kdo nám řekne, co je teda odborně správně a teď ten manuál nemají. No a to není to ideální nastavení, tohle určitě ne. A to se Hanka vám nějak zkušenost. Že ještě od toho Kramla hodil pan Kubera, který choval se, že všichni jsou městských částí budou uklízení, když je to najednou spolu prachy na zeleň a najednou se za ně uklízejí podmínky. Teď ty velké firmy jsou schopné si koupit tu mechanizaci, která to poměrně levně uklidí, což je báječný. A já si myslím, že třeba začít se bavit o změně systému péče a vydělit zelené plochy, dělat asi chce v Praze inventarizace, pospolitizace, oddělit zelené plochy, oddělit zpevněné plochy a přemýšlet o tom, že mám firmu, která se stará o ty dlažby, pořád uvážení odpadky a pak mám odborníky, kteří se starají o ty zelené. Jo, protože těch zahradníků je málo, já nevím, proč jako zahradník bych měla zametat. Nikdy se nebaví. Jsme nestudovali pro to, aby jsme měli. A tohle udělit, změnit systém péče, vypracovat na mnoho, myslím, že tam všechno mapa nepovědíme. A ještě další průšvih, magistrát, městské části, TSK, PVS, všechny tyhle ty čtyři do toho strašně kecají a nedokážou si rozumět, všichni jsou důležitý. Takže prostě to na to, aby stromy a zelení mohla střílit, můžeme ještě zelení. Musíme poskočit, že jsme zvíku a tady teda, aby... No a pak ještě tam se dělala jedna technologie, kam se nedávaly tady ty plastové přepravky, když to řeknu v lidově, ale vlastně se tam dával kulturní substrát. Protože to je velký strom a nekotilo se to, tak jak to znáte, ty kůry a tak dále, tak víte, že se to vlastně uchytilo takhle za ten kořen na zemi. To
protože než to zakoření, tak to samozřejmě vratí a tak dále. Tak to, takže jo, a tohle je ve Švédsku, tak tam ale je to zajímavé, že to je ve Stockholmu a tam je vlastně tak, jak jsme říkali, že vzniklo nový oddělení na DSK pro strhořadí, tak tam je opravdu pán, tam je leta a možná tam už bude nějaký nástupce takový, který vlastně na dopravním oddělení ale sází stromy. Takže jako se to vlastně, jako je to v domě, že ty dopraváci vědí, že oni taky sázejí stromy. Takže to TSK vlastně ve Stockholmu sází stromy. A oni tam mají dohody s městem, taky tam mají samozřejmě ty problémy těch inženýrských stromů. Ale oni se dokázali nějak prostě domluvit a protože už to dělají dlouho, tak prostě ty domluvy platí. Jestli je mají písemně, nevím, asi jo. V každém případě platí, takže oni můžou prostě v celém koridoru takhle vybírat. A vidíte, že vlastně to jsou stávající stromy a v tomhle případě třeba zlepšují podmínky, pak se tam dosadí ještě nový, ale vlastně to je tady se příprava úplně pro nový stromy. Tohle to všechno potom slouží k tomu, že tady rostou ty kořeny. A ještě ten, já jestli tam mám ty ukázky těch substrátů, ne? Tak je to vlastně různý frakce, různý velikosti těch kamenů, ale v nich je ještě jako vlastně část nějaký kompost a biouhel, to je takový jako vlastně bez přístupu vzduchu z rostlinných zbytků a oni ještě zároveň, když to takhle jako vytvářejí, tak ještě jsme získávají teplo a s tím pak topí, tak tohle je to jako úplně dokonale vymyšlený. No a ten biouhel pak dále vlastně do těch štěrků a oni tam tvoří to dobrý ten strom. A tady jenom chci ukázat, že tyhle stromy, že tady to se založilo tou novou technologií, je to 10 let starý. Tyhle ty jsou 80 let starý, měly by být lepší, jsou starší. To je poslední obrázek. Je to ve Švédsku, ale ono Švédsko, ono to klima je dost podobný a není tam jako pomoc víc srážek a taky ty problémy tam mají vlastně, takže... A pára mě možná, že ještě na těch strukturálních buněch, ale jste říkali hezky, jak ty podíma se brání tomu, že auto, který na tom máte nad tím, jakoby nezručně ty kořeny, ale tam je to ještě jakoby lidi, kteří na tím přemýšlí, tak vlastně všechny ty samotné vozovky, silnice, chodníky, když se člověk vidí vlastně vytvářet taky, že podstatou je, že tam jezdí dodělací stroje a jezdí tam válce a snaží se to vlastně zkomprimovat. Je přesně opak toho, co potřebuje těch stromů. To znamená, to už není jenom tím, že se tam někdo pohybuje. To je daleko těžší stroj, který na samotném začátku jeho principem je přímo to zhutnit. A když tam jsou ty strukturované buňky, tak vlastně se zhutní ta vrstvička někde nad tou buňkou a z hlediska těch silničářů je to v pořádku, protože to, co potřebuje pevný, je pevný. Ale pod tím to je kyprný. Tam je to vlastně ta podstata největší. To není jenom to, že tam projezdí auta, to svou vahou toho neublačí. To je hlavně ty válce a zmutňování. Což to je vlastně to také výhoda té dlažby, že tam vlastně k tomu zmutňování nedochází k tomu primérnímu na začátku a tak dále. Vidíte, že těch principů, jak pečovat o ten strom, je spousta. Tady jsme to vlastně prošli ve stručnosti a vlastně i to, co teďka bude následovat, ty posudky, TSK a tak dále, a ta naše práce, navazují na to, že vznikla pracovní skupina právě z požadavku jednotlivých městských částí a dalších institucí, aby se tím právě město zabývalo. Není to jenom kvůli stromům, jako jsou třeba v tím Lužický, není to jenom kvůli parkům, je to kvůli tomu, že celkově se prostě mění klima, je to už tím, že my vysazujeme stromy, které sázíme pro klima, který přijde, ne pro to, který je teď. Je to prostě o tom, že víme, že tady je problém s vodou, s vedrem a tak dále a tak dále. To znamená, že město se tím zabývá celkově, zabývá se tím koncepčně, je to na nás, aby jsme připravili ten manuál, na kterém Karel pracuje a podobně. Takže ten přístup je v pořádku, pokud se o to budete zajímat a budete sem chtít ještě někdy přijít, tak jsou tady i debaty, které se věnou právě přímo tomu. Měli jsme tady právě jako návštěvu třeba z toho volnu, z Anglie jsme tady měli lidi a tak dále, kteří nám ukazovali ty principy, na kterých oni pracují, ale oni se tomu věnují už od 90. let. Už od 90. let vymýšlejí, jak udělat chodník, jak udělat silnici tak, aby tam protékalo hodně vody, že ji nejdřív vyasfaltují, postaví kolem baráky, pak ten asfalt vyřežou a udělají tam dlažbu třeba a podobně, aby právě tam pak mohli udělat ty stromy a tak dále. Takže
ty postupy a ty, to, jak my na to koukáme, se bude postupně zlepšovat, ale právě třeba teďka to, jak se budeme věnovat tý lužictví, nebo to, jak jsme se věnovali loni muzeu, tak to je jako jeden z těch prvních vlaštovek, jako která ukazuje, jak by se to mělo dělat správně. A co to všechno obnáší ve městě ten strom, který my ale teďka už víme, že opravdu potřebujeme. No, takže je jako i to, že vy jste se o to takhle zajímali, je báječný, protože zrovna ta Lužická, pokud se to tam povede zrekonstruovat, tak jak tady o tom mluvíme, tak to bude jeden z dalších těch projektů, který budeme hrozně rádi ukazovat, že se to povedlo a říkat, že takhle to má být. No, takže je to opravdu důležitý krok, ta debata tady jako byť je třeba jenom s náma, tak je ale důležitá. No, takže jsem hrozně rád, že jste takhle přišli. Děkuju teda Karlovi za tu prezentaci. Ještě můžeme teďka určitě pokračovat, ale jsem hrozně rád, že tady měl. Prosím, pane. Myslím, že jedním z hlavních problémů té Prahy je, že vlastně v tom kompetenčním zákonu, protože Praha vlastní úplně všechno a dává do správy městských částí určité věci. Zbytek má Praha. Já si myslím, že kdyby ta Praha dala do správy třeba to strovaření, říkáme Lužická, na Prahu 2, tak máme blíž té Praze 2, můžeme to lépe ovlivňovat. A prostě získat nějaký peníze, že já nevím, proč strojovaření Lužický má prostě na starosti STK a nemá to na starosti nějaký odbor, odbor prostě městské části na Praze 2. Takhle to zeště. Na městské části Praze 2 hlavně ostatním stromům, tak to už se ponechtěl. To byla jako dobrá poznámka k tomu, že jako ta ulice jako taková, ta patří spoustě a tak dále. Jo, vlastně třeba teďka, až se nedávno se loni se podařilo vlastně získat do správy všechno osvětlení, to měla jedna firma pod sebou, tak dále. Potom sítě, které jsou pod tou silnicí, silnice jako taková, protože zase jako je MTSK, dopravní podnik se k tomu vyjadřuje taky. A tak dále, tak dále. To znamená, že tam je vždycky problém na tom, že něco z toho by třeba ta městská část chtěla být ve správě, ale určitě ne všechno. A o to je pak zase složitější ta komunikace, protože pokud městská část bude, a to říkáme teďka jako neodborně, pokud budu spravovat strom, a budu to takhle stejně muset zase žádat tu Prahu, jestli ho můžu spravovat z toho důvodu, protože to zasahuje do jejich silnice nebo do jejich sítí a podobně. Možná teď jako by ta pozitivní zpráva, co jsem řekl na začátku, že na TSK vzniklo oddělení, který se bude jmenovat stromoření, tak to bejme. Tak to už se myslí do udržbou, jako ty opatření, které se dělají dneska při tom vysazování toho stromu, který vlastně předchází k údržbě, nebo? Ono to má několik fází, to je nějaká rozvojová péče a pak je teprve ta údržba, že třeba já nevím první tři roky, určitě Hanka mě neví v tomhle doplní, ale je to rozdělený, že jako pak jsou třeba ty frekvence, ty údržby ne tak častý, že na začátku jsou častější, protože jakoby chci ten strom rozvinout, aby rostl. Častější údržbu, to jsme viděli, jak to vypadá v Kopský, že tam se vysadili mušil turecký lístky, zase nikdo nevím údrže, už jsou ve třetího ve čtvrtém patře vytažený, takže budou z toho dlouhý vysoký stromy, zase si za to turečku nevím stěžovat, ale o to jsem on nechtěl. Možná, že ty tři roky, jak tam jsou takový ty žlutý hadice lístky vytažený, že do toho někdo měl jít vodu, nikdy jsem neviděl, možná jsem si jenom nebyl v těch správnou chvíli, ale dneska už ty stromy nikdo nezaleje a už jich tam několik uskojit. Tak to je jenom dodat jednu věc. Něco připravujete, vidíte, že třeba z jedné ulice se přijde plno lidí. Když se vysadí v ulici stromořadí, tak by nebyl snad problém oslovit lidi v ulici, jestli by třeba někdo neměl zájem z toho domu občas ten strom zalejí. Nebo z toho hospody, nebo z toho kadeřnictví. Tady ta občanská politika tady je hrozně důležitá, ale to je zase jako věc, ke který jako... Já, ale to je třeba věc, kterou jako právě můžete zkoušet ovlivnit i vy. Jo, jakože my, samozřejmě nám se takováhle věc líbí, ale bohužel prostě jako není nás tolik, aby jsme mohli tohle řešit. Jo, ale to je super nápad, jo. V případě, že vlastně jako má někdo takovýhle vztah k tomu srmořeť, jak byste mluvili o tom kaštanu a podobně, to je přesně skvělý přístup. Jo, zároveň ale musím teda říct, že město nemůže spolíhat na to, že se lidi postarají o tohle, to sami měli by s tím přijít. Ne, ale je to bezvadný, jako tahle iniciativa, kdyby vznikala. Uprostřed léta každý kbelí vody ke stromu. Jo, já,
mám poznávací, jako pokud je to dobře, což se asi nestane, ale může udělat, třeba když je to špatně založený, tak to jako nevsadne, jak je to zhutněný ten substrát, to jsou detaily. Prosím, nová výsadba, jako tři stromy ve slovenský, na rohu chodský a slovenský, už na hranici jako Praha 2, Praha 10. Je tam vysazený, myslím, že tři stromy, nevím, co to je, taky třešínky. A jeden ještě šumavský ve stejný okamžik za rohem o dva bloky dál. Slečna, která tam prostě bydlí v tom baráku nebo tam provozuje ten svět hub, jako viděla, že ty stromy začaly zasychat. Ke každému jeden kýbl vody říkala asi jako za týden. A ty tři stromy, které ona zalejvala, tak jako přežily. Na rozdíl od toho, který je o dva bloky dál, který když jsem jako nadával, tak jediný, co udělali, jako něho uřízli. To už tam jenom to jako zábradlí, ten, já mám ještě vyfocený ten zaschlý strom. Ale opravdu stačil kýbl za týden k jednomu tomu stromu, no, takže to bylo málo, ale ty stromy zachránili. Určitě si můžeme podepsat, no, já jsem rád za tohle. To je škoda, že nemají problém s tím usycháním ložický, že byste to takhle vyřešili. Já mám nějaký jeden takový... Může nastat, protože teď, jak se tam kopal plynovod a měla se tam udělat ještě kabelová síť elektrická, jak 20 kV, tak běžnej, až 300. Tak teďka je nová technologie, tam pan soused si to určitě všimnul, že ty výkopy třeba u plynu metr a půl i hlubší, tak už se nezasypává jako dřív, ale prostě ta firma to zasype, má na to technologický postup pískem. Pískem, no, všechny zasypaný pískem. Všechny se zasypávají ne zeminou, ale pískem. A vršek se zabetonuje. To je technologické, já jsem se na to ptal, to je technologický postup technické správě komunikací nepřísluší do toho projektu zasahovat. Oni můžou dát souhlas nebo ho můžou odmítnout. To je na tom se právě ukazuje fakt ta problematika. My jsme o tom mluvili z TSK, my jsme tady měli, ne teda ohledně tohoto tématu, měli jsme tady zkusku s nimi, aby jsme si právě navzájem vysvětlili styl práce, co trápí je, co trápí nás. Že taky není jednoduchá domluva, že? Tak přesně tak, a my říkají, největší problém jsou sítěři. Jo? Že vlastně s nima se těžko spolupracuje, i jim, i nám a tak dále. Jo? Ale že než se najde tenhle ten spolupráce, a to jako my jsme malá instituce oproti TSK, tím každá jejich prostě buňka je větší jak my. Jo? Takže to je prostě, jako, než oni se skoordinují, tak to teda něco jako zabere času. To, jak jsem říkal, je často důležitější. Takže tam je potřeba to zařešit, jako, každá domyšlená rekonstrukce, kde se tyhle lidi sladějí, je báječná. Naštěstí třeba u muzea se to povedlo, to je super, ale jako není to jednoduchý sladit třeba všechny koncepce naše, jak by se měly ulice dělat, a rekonstrukce je podle TSK, protože TSK, pokud to někam rekonstruovat, tak oni nemůžou něco udělat jinak trošku. Oni nemůžou z obrubníku udělat nízký obrubník, lepší nájezd. To nejde, protože na to už potřebuje stavební povolení. Takže oni musí všechno udělat, aby to bylo, jenom to opravit. Jo? Což je ale, pro, jako, jim nevadilo to udělat trošku jinak, ale oni nemůžou. Pak, ale přicházíme my bychom to navrhli správně, ale my zase, než stihneme tu jejich rekonstrukci, tak je po všem. Jo? Takže to je právě tenhle ten problém. U těch stromů, teď vím, v případu viděl jsem to černý na bílým, pokoušeli se předat jaksi to stromořadí vždycky do specializované organizace, co má Praha, Lesy hlavního města Prahy. Mm-hmm. Ty to nechtěli. Mm-hmm. Proč to nechtěli? Těžko říct. Praha má vlastně stromořadí rozdělení určitých kategorií. Něco spravuje jenom magistrátní odbor, to jsou stromořadí první kategorie, a pak jsou ty další, které jsou svěřeny městským částem, anebo je má TSK. Takže tohle je v podstatě ta třetí kategorie, že má TSK, kde mají těch 60 Kč na strom ročně. Snaha byla převedst to do nějaké asi jiné kategorie, v tom se nevyznám, aby se o to starala specializovaná zahradnicko-lesnická organizace, kterou město má. Ale oni to nechtěli. Ano, to se vlastně, oni se starají o ty stromořadí první kategorie, který spravuje odbor ochrany prostředí magistrátu. A to bych jako, nechtěl bych mluvit za ně, to by bylo asi lepší, kdyby tady byl jejich zástupce, protože já bych tím mluvil možná nepřesně ty věci. Pán říkal, že na francouzský to šlo, tam je jiný správce. No, já si myslím, že tam je jiný správce. Ano, přesně. Říkal o Praze 2, že jo.
Takže tady se jenom hovoří o tom, jaký je to historický stromořadí, který vysadil před 120 lety nějaký soukromník, ale peníze na to nejsou a nikdo je na to nechce uvolnit. A teď ještě s těmi penězmi je taky zajímavý, jak vlastně drahý je to samotná výsadba těch nových stromů. A jak je to drahý, kde se dá 60 korunama na rok toho starého stromu. Teď, když se podíváme, tak tady je takový zajímavý ještě fakt ohledně toho, že tady někdy v Praze usychají stromy po výsadbě a pak se jako tady městský část, když to třeba nejde zdálej, tady je zase se nám to zjížíme. Čechama tam v městách funguje celkem ten systém, tak jak ho znám, že první dva roky za ten strom, který se nese za roku zahradník. To znamená, jestliže mu to uschá, tak si to za své dojde zasadit sám a tím pádem jsou to fakt bezvadně staré, to jako fakt funguje. A to je daleko více 60 Kč za rok, prostě do toho musí docela hodně vložit. Tady v Praze trošku je nějaký problém, že někteří ty zahradnické firmy, že se pak jako tomu vyhybají, nerozumím tomu, jak je to možný, že prostě že potom na ně dopadne případně ta jakoby zodpovědnost za ten strom. Ale snad to taky by pořád to platí, to ještě první dva roky to spadá pod toho zahradníka. On si tam dá ty žlutou hadici, třeba o kterých jste mluvili, tu tam má k tomu, aby to zalejval. Ale pak, úplně dva roky, ten strom, který v tom nejmenším stále 50-60 tisíc, tak 60 Kč za rok? Ano. To je prostě extrém, no? To první je extrém, to je jako z hlediska technologické nutnost, cena, ale jako to se nedá zrovnat. Tímhle s tím, že ty zvedně tam se mnohem věcí zmizela. Já nevím, jestli se všimli, tak Růžický zmizel, nebo jestli se pokázal, nebo jestli tam nebyl, ale je tam nový strom. A je to Břestovec, on dva. Jsou tam dva, no, jsou to Břestovce, což mě hodně překvapilo, že ano. Ale to bylo ještě před toho kauzu. No já vím, to tak třeba 7 let zpátky, co ne, ale myslím, že Ruský tam byl havarijní kácení a tam Břestovec. Asi to udělal, ten byl se hodně stará pořád, takže někdo třeba tam jako má. To můžu vysvětlit, ale jeden sociální důvěr, ten druhý, ale jeden tady někde hned po začátku Břestý, ten se před Lužickou 17, tak tomu mám tam můžu říct naprosto přesně. Tam jednou, už je to teda několik let, bylo to 28. října, nějaký pečlivý občan si všim, že v tom rozeklání je nějaká taková trhlinka prostě, asi, já nevím, on to vyfotografovaný, 3-4 mm široká. Načež teda se obrátil na strážníka městské policie s odůvodněním, které něco dělají. Tak ten strážník přiběh a zavolal hasiče. Hasiči přijeli, aniž by měli jakýkoliv pověření od kohokoliv, tak prostě ten strom zdevastovali, zničili, tu korunu naházeli na protější chodník, ani se neobtěžovali víc, že tam tenhle ten s proměnutím bordel udělali to, až když si občané stěžovali, že nemají kde parkovat, tak se to TSK dovědělo a vůbec teda tuhleto věc odvezlo. Jako hasiči, my jsme leta, jako to je mediální masáž, jaký jsou to báječní zachránci, obětaví a já nevím, co všecko. A jako to velmi člověk může věřit akorát okamžiku, než je vidí v akci. Jo, my jsme se potom, já jsem teda psal na ty hasiče stížnost, dostal jsem článek, který by se hodil tak do nějakého časopisu, jako jak dětem vysvětlit, jak jsou hasiči potřební a báječní. Jo. To prostě byla odpověď za všechny prachy. No ale protože jsme opravdu jako zatím šli, tak jsme nakonec, aby jsme, nám byla zacpána pusa, tak pan inženýr Beinhauer nějak pracně sehnal nějaký peníze a teda dali tam zpátky ten Břestovec. Jo. A už je to teda několik let. A jak vidíte, tak je to pořád stromeček, který jako je tam v podstatě z hlediska nějakého zlepšení klimatu a podobně, je tam úplně k ničemu. On teda někdy možná vyroste. A stala se další věc, a to jsem náhodou byl doma a bylo to ve všední den a v pracovní době, když jsem zase slyšel v ulici motorový pily a modrý světla, já nevím co všecko, to bylo někde asi kolem Lužický 23-25, někde tam všechno. Zase tam byli tyhle ty odborníci, teda velitelem zásahu toho 28. října byl pan Pečený, to si pamatuju do dneška. A tak zase tam byli hasiči, tak jsem dal náhodou telefon, volal jsem na úřad městské části, ta pracovnice, která to tam měla na starosti, já už to jsem zapomněl, jak se jmenovala, tam náhodou byla v kanceláři, tak se brala pana inženýra Beinhauera, přijeli tam, než to ty hasiči stačili opět celý zdevastovat a zničit a poslali je do Krčic. A ten strom tam stojí do dneška.
No, takhle to teda funguje. Nevím, já mám zase zkušenost, že z takového stromu před Lužickou, to bylo prostě 22-24 metrů. Padla větev asi 10 metrů dlouhá, přibližně odhaduju, tak metra těžká, a spadla na zaparkovaný auta. Naštěstí to jenom rozmačkalo ty auta, protože ten majitel toho auta o jednoho tam zrovna něco nesadl 5 metrů od toho auta. Takže na něj to nespadlo. On pak se hned odstěhoval, ten a přijeli hasiči a samozřejmě to rozřezali, pochopitelně. A to se tady dostává se k tomu, co říkal už tam pán na začátku, že prostě holo to, že ze stromu upadne větev, že po nějakým větru bude to se stát. Ne, to bylo počasí, jak jí to je zase, to je z baráku, že tam dnes a tam pán tu opravoval, že jo. No jistě, to auto tam stojí do teďka, jo. Ale to bylo jako štěstí v neštěstí, že jo, tohleto. Ale proto tam přijeli ty hasiči, nelze jim vyčítat, že oni mají na starosti prostě bezpečnost. Oni nejsou za žádný zahradní. Říká, jako jo, že samozřejmě volat hasiče na řezání stromů se člověk nemůže divit, že to dopadne. Jaká teda je vize s tou Lužickou? Můžeš tak, Karel, odpovíd na ten postup, vlastně, který nás teď čeká, ať to máte jako no, černý na bílém, těžko, ale ať to slyšíte. Tak určitě jako máme čas a jedná se o to, že my bychom měli do února 2020, už to všechno dobře půjde, připravit to, co jsme slíbili pro TSK, to znamená ten projekt a zadání pro připracování projektu. S tím, že na tom bude spolupracovat ten Nedro, možná to bude dokonce David Horan, člen pracovní skupiny. Takže za mě to znamená, že to by to mělo být opravdu kvalitně připravený a toto dáme DSK a za nás to můžeme potom sledovat. Takže to znamená v tuhle chvíli se jako ze stromu zadí. Teď dostaneme všechny podklady od TSK, všechny posudky, které byly udělané věci. A nechtělo by to nechat udělat nějaký nezávislý posudek, protože tam se pořád bere ze stáje TSK ty odhadci, že jo? My připravíme jako postup v tom projektu a zadání přepracování a To není stáje TSK. To je právě, že nezávislý posudek. Pan radní nás pověřil součinnost se zpracováním expertního posudku. To je právě, že člověk je závislý na to. To je ta pracovní skupina, která vznikla na žádosti těch jednotlivých institucí a městských částí, aby právě se řešila zeleň ve městě. Právě tenhle ten člověk, který v té pracovní skupině je, to je nezávislá pracovní skupina, ten bude moc dělat tenhle ten posud. Prosím? Prohlížet všechny stromy. To je posudek všech těch stromů. To je tohleto. To znamená, že ty jsi říkal, že je do února. Jo. Potom v březnu začíná vegetační období. Takže v tu chvíli se zase stejně jako nebude nic dít, je dobrá zpráva. A dojde teda k tomu upravení toho projektu. Znamená, že ten posudek a ta metodika, kterou my vypracujeme, ta se předá TSK, který budou muset upravit ten stavební projekt. No to se TSK dělá tu rekonstrukci, jo? To jinak nejde. TSK bude dělat tu rekonstrukci, ale bude muset upravit ten projekt tak, aby odpovídal té metodice a tomu. Za mě opravdu můžu slíbit ten jarní termín a nic vlastně víc. Protože bude s tím jako práce. Což je ale proto stromu. Když jste nám ukazovali různý věci, jak se to dělá ve světě, jak se to mělo dělat mělo. Lužická je dneska celá asfaltovaná, zabetonovaná. Pod asfaltem na ulici jsou krásné staré kusky ze Slivnického Křemence. Pod částí chodníků jsou kusky. Bude ten projekt řešit i tohleto, nebo prostě jenom vyřeší, že stromy se buď to uříznou, nebo zaříznou, nebo vyříznou? Ne, tak tam, to není projekt na řezání stromů, to je projekt na rekonstrukci ulice. Co má dělat ta rekonstrukce? Já bych možná vyčkal, já teď mám jakoby informace o tom, že máme zpracovat posudek. A pak jakoby, tak se klidně můžeme sejít dál, můžeme se o tom bavit. A to vám asi můžeme zpět. Představit ty dva posudky, co už byly zpracovány. A jeden z nich je takový velmi stručný, ten první, že? V tu chvíli máte SK a my
nebo že by nás zákonem úředník informoval, že my na ně čekáme toto. Prosím. Paní zeptal, co máme se projevu udělat nějak, ale jestli by bylo možný, že bych dokázal právě průkaz pro fotografii. Pár slov k tomu a No, případně, jestli nám můžete odpovědět nebo stručně popsat, co vlastně ta rekonstrukce asi má obnášet, jestli se tam mění povrchy a podobně. No, tady kolegové z koalice. Ideálně, aby teďka proběhla jak u vás, tak jako u nás samozřejmě my se informovat můžeme, ideálně, aby městská část nějakým způsobem informovala o tom, co by vlastně ta rekonstrukce měla obnášet, aby se ukázalo, jestli se to změní k tomu, do té situace, kterou bychom tady ukázali a tak dále. My samozřejmě ukážeme nějakou metodiku, kterou vypracujeme a ta bude obnášet to, že ten strom má být nějakým způsobem zachovaný v případě, že třeba dojde ke změně povrchu. Ale protože teda tady nemáme jinou informace o tom, co vlastně obnáší ten projekt, tak se to stará. Je Praha 2 nebo TSK? No to nejde, ale právě proto my vlastně se ptáme, kdy teda bude asi teda ten předběžný termín, protože hned tak na začátku jsem říkala, že vlastně my taky až budeme oficiální cestou. Jsem vám říkal, oni chtěli tu problematický stromořadí přesunout do lesy hlavního města Prahy. No to je ale, že vlastně dneska budeme s nějakým prácem na této projektu. Jestli se tam můžete přečíst třeba tady tu celou zprávu. Já to můžete hodně přečíst. Tak já bych jenom mohl přidat jako tady celou zprávu číslo 2. A je to znalec Jiří Krulík, rozhodnutí městského soudruhaře. Je to adresováno panu inženýru architektu Václavu Vondráškovi, místostarostovi, a je to v Praze dne 17.4.2019. Takže jsou nás zpráva 2. Rekonstrukce uličního stromořadí v ulici Lužická, Praha 2. Na základě požadavků vyplývajících z jednání na MČ Praha 2 a konečné pracovní porady se zástupci TSK hlavního města Prahy AS pod vedením inženýra Petra Kožíška související s finálním řešením rekonstrukce stromořadí v ulici Lužická, Praha 2 předkládám tuto aktualizovanou zelenou zprávu UPA. K zaslaným podkladům a informacím uvedeným v souhrnné zprávě ze dne 15.3.2019 byly s ohledem na zjištěné sítě a funkční vjezdy do garáží doplněné další místa pro vysazené stromy 15 kusů, a to nad rámec stávajících pozic 83 kusů. Pak je tady tabulka s rozpočtem, pak je tady další pěstební opatření. Vlastně je to docela krátká zpráva. Já myslím, že každý s tím to může přečíst. Co bych tam k tomu jako dodal? První tabulka, no? Řez, kácení havarijní, kácení blokové, odstranění pařezů, výsadba, nastávající místa, celkem 3 458 000. Tabulka druhá, pěstební opatření, celkem 3 miliony, takže
jsou to vlastně prostě jiné bloky, že jsi měl krátce dvě, tři etapa. Ano, po jednom bloku. A celkem 12, všechno, takže všech 87 z toho mělo být pokáceno. Proč ten pán tady není? To není žádný odborný posudek. Ne? Není, ne, to je, to je, není to rozpočet, přesně tak, no, ale to, to je jenom, ale se vypadá s tím, že to je jenom závěrečná zpráva. A potom, to je první toho soudního toho sekretu. My tady máme sebou CDčku s tím prodechovým posudkem, když si ho máte zájem. Podívejte. Se dostáváme k tomu, já bych vám chtěl poděkovat za jednu věc, že jste se toho ujali, jo. Tady není nikdo vlastně jakoby skoro kompetentní podávat informace. Ale že se toho jako někdo jako mediátor ujal a celý ten zádrhel byl úplně na začátku a to jsou informace. No. Informace byly nulový, dozvěděli jsme se z toho jako náhodou vlastně a i všechno jako my budeme vděční jako za každou jako debatu nebo informaci. Ale jako je to věc, která bych se vrátil na redaktorku teda novin městní části Praha 2, aby třeba takovýhle věci potom ty noviny reflektovaly, jo? Jestli třeba z tohohle bude nějaký zápis, nebo i tady vám dají prostě nějaký článek, aby byla možnost ho otisknout, protože ne všichni jsou na sociálních sítích, nebo starý lidi, kteří třeba vypadají tam u nás v baráku, tak vůbec jako netušili, co to je sociální síť, ale tyhle ty noviny přijdou do schránky, jo? Tak já bych poprosil tady jako veřejně, aby to, co ty vaše výstupy, vaše výstupy byly třeba utištěný v tom jako plánu, který... No, já budu reagovat tady na Roška. Je tady nějaká situace, která vznikla v roce 2018, pokračovala v roce 2019 a přeskvětem do června. Tohle je minulost. To, co ta svobodná zpráva vznikla, toho se nestane. Tady ta varianta řešení těch pokácení 22 stromů a pak čekání roky možná do dvou, a pak postupné blokové kácení zbytku, to znamená 83 stromů, to nebude. V Lužické ulici se káce prostě už nebude. To je ta základní message, to by vám chtěl ta zpráva, co chci sdělit. Jinak investorem je, je to majete města, magistrátu, to zkusím nějak zhrnout. Ve zprávě to má TSK, ne tedy Praha 2, jo. Nicméně samozřejmě městská část Praha 2, to je ta část státní správy, tak samozřejmě tam se to dotýká, ale ne samospráv. No. Městská část Praha 2, už tady mi kolegové opraví nebo doplní, prostě to nemá ve správě. To je jenom, aby jsme věděli, jak, na čem jsme. Tady ještě přišel ještě pak zastupitel magistrátu, kolega Tomáš Hudňák, tak může k tomu taky případně něco říct. Teď jsme na bodě vlastně znovu nula. Samozřejmě my musíme přiležit ke všemu, co už vzniklo, všechny posudky, které prostě byly, v tom se pokračuje. Ale nyní se připravuje nová metodika, budou nové posudky. Víme, že jak tady zaznělo, že prostě minimálně do března se bude na tomhle pracovat. TSK dostane novou metodiku a bude se připravovat dál, takže minimálně máme teď rok na to, aby jsme společně všichni, jak jsme tady, ať jsme v koalici, v opozici, na magistrátu, na Praze 2, doufáme, že tady dotáhneme teda příště lidi z TSK, i IPR, tak všichni teď máme možnost dokázat jednu věc společně, tu ulici zrekonstruovat, tak aby se vám tam dobře žilo a zároveň zachovat to stromořadí. Jo, teď. To je na to, co teď musíme vlastně společně vytvořit. To má totiž jeden háček, nezlobte se na mě, ale já v úřadu městské části nemám sebemenší důvěru. Tudíž teda taky to, co možná otisknou tady noviny, tak to je k ničemu. Pokud teda já vím, pokud ke mně došly informace, tak městská část jako celkem aktivně podporovala to vykácení. Až když se občané vzepřeli, tak jste okočili o 180 stupňů. Já jsem obešel ve středu, můžu říct, že na magistrátě moc nepřeháním, když řeknu, že je málo kanceláří, kterých jsem nebyl.
Jo, nikdo za nic nemůže, nikdo nic neovládá, nikdo nemá do čeho co mluvit a chodíte od jednoho ke druhému. U vás na úřadě přesně to samé. A vy jste teda neřekli, a to jste do dneška nám neřekli, že městská část má právo veta. Čili celý tohleto divadlo je úplně zbytečný, protože když to chtěli kácet, máte tam žádost o podlažení jednoho stromu před Lužickou 23, už tam máte někdy od února snad nebo od kdy. A vím, teda to jsem se dověděl asi při svých různých návštěvách na vašem úřadě, že městská část až furt jako to má horkou bramboru a neví, jestli to povolí nebo nepovolí. Tak já jsem tehdy říkal, prosím vás, jestliže nejste ani majitelé, ani správci, tak co do toho máte co mluvit. A na tom magistrátě jsem se ve středu dověděl, že to tak opravdu je, že jestliže Praha 2 řekne, nic se kácet nebude, tak se nic kácet nebude a celý tohleto divadlo rok trvající je tady úplně na nic. No, takže no. Nemám sebe menší důvěru k tomu, co řadu. Ono to má jeden háček. Necháte třeba kolegu reagovat? Ne, nepojím. Já bych řekl, tady na pána bych reagoval. Tady je určitá obecná odpovědnost. Žádný úředník, který provede správní rozhodnutí, nechce nechat na sobě odpovědnost. A pokud má znalecký posudek, že je nějaký strom nebezpečný nebo vadný, a on by teda zakázal jeho kácení, tak v případě havárie za to nese odpovědnost. Ale prostě ten konkrétní člověk. Pardon, teda, ale to už mi rozčiluje, tady nechce nikdo za nic vlastně... Nikdo za nic nechce, Já bych tomu ještě, jak jsem vysvětlil, ale to rozdělení magistrát, městská část, samospráva, státní správa, ale to složité, jenom to pokácení, to je to jednost stromu, to je státní správa, byl nějaký požadavek. My si můžeme bavit, jestli je, a to vy to dobře víte, že to je na 23, že to žádná garáž není a najednou je to věc. Jo? Pojďme se bavit o tom konkrétním stromu, že ten je mimo dokonce i tyhle ty posudky. Jo? Ale než se začneme bavit o tomto konkrétním případě, bych chtěl říct, že tady vlastně já jsem zastupitel Prahy 2 v opozici, tady kolegové jsou v koalici. Jo? Jenom, jak to vlastně funguje vůbec? Ono to je důležité, abyste to pochopili. Jo? Nebo aby jsme vám to vysvětlovali, já pěkně věřím, že to je tak těžký úkol, že to úplně nedokážu. Ale možná mi kolegové pomůžou. A jo, pak tady je, to jsme na městské části. Pod tou samosprávou je ta státní správa v přenesené působnosti. Jo, která má úplně, to je úplně nic, to je zase, to je asi další kolos sám za sebe. Jo, který nemůže samospráva zasahovat. Do které nemůže samospráva zasahovat. Já to bude jako, jo? Tady to sdělení bylo vysvětlím, není moc jako pochopitelný, moc to těžko vysvětlím. No právě, a pak je hlavní město Praha, což je magistrát, zároveň kraj. Kde je to rozdělení to samé? Je to samé. Jo, já se omlouvám. Ale když tak... Zkuste udělat tu jednoduchou odpověď tím, že teda máme výhodu, že máme tady někoho z města. Zkuste nám odpovědět teda na tu otázku, když teda město chce kácet strom, TSK chce kácet strom a podobně, a vy se k tomu stavíte teda ta městská část. Jak máte tam to právo veta, můžete teda říct, že ne a že se udělá ještě posudek? Je tam ne, já se můžu jakoby vyjádřit, ale právo veta samozřejmě nemá. Jako, to je, jako samospráva, jsem jenom vyjádřit, ale právo veta na to může. No a já vlastně od toho června, když jsem se začal zabývat tímhletím, tak se snažím vlastně to kolo, které bylo rozjeté na všech těch úrovních tohletoho kolosu s různou pravomocí, zastavit. A já jsem velmi rád, že se to podařilo, že jsme tady, že jsme to zastavili, nebo pozastavili, tak bych to spíš nazval. A že to kolo, nebo ty kolečka tohletoho procesu můžeme trošku se začít směřovat. Zkusme si uvědomit, že tohle je naše jedinečná možnost, jak tuhle ulici zachránit. A jsme tady vlastně na žádost, nebo vlastně na žádost městské části Prahy 2, co se tam znamená? Já jsem zastupitel Prahy 2 za Piráty v opozici. O tom jsem se náhodou dozvěděl na komisi životního prostředí, což je neveřejná záležitost, a prostě tu informaci jsem ven vynesl. Protože abych to kolo zastavil, abychom se mohli zastavit, společně se tady sejít a promluvit si o tom, vysvětlit si tu problematiku a snažit se pochopit tu problematiku
a zkusit najít řešení. Jo, to byl můj úkol. A já jsem se pak prostě doslova leštil kliky na magistrátě a snažil jsem se s kolegyní Vormalovou, jsme se snažili se nějakým způsobem to, nějak otočit ty prázdny. Co se podařilo? A teď jsme zde. Zapomněli na tu minulost. Přemýšlejme o budoucnosti. Nemá smysl se tady přetahovat do co, proč. Víme, že to je špatně. Víme to všichni. Víme to my v opozici, ví to kolegové v koalici, ví se to na magistrátu, ale tohle těm stromům nepomáhá. To jsme si teď vlastně řekli. Já jsem možná vyjádřil k odpovědnosti a zastavu se trošku politiku. Nechci úplně moc, ale trošku, protože jako asi byste se chovali na místě, bych řekl taky, protože to podle mě musí nastavit systémem tak, aby to fungovalo dobře pro všechny a bylo to bezpečné. No. Prostě ve chvíli ty lidi, kteří jdou do politiky, jsou aspoň teoreticky normální lidi, kteří mají svoje povolání, kteří prostě nerozumí každý ty věci dopodrobně a potřebou k tomu mít nějaký podklad. Takže když prostě teď jsou v pozici, že jim někdo řekne, vy jste tady a nepokácel čas strom, a ten strom na někoho spadnul, a není to v lese, protože ve městě lidi chodí, když je bouřka, ale ve městě lidi chodí, když je vítr, musíte jít z práce, teď to všechno vlastně je úplně jiných dimenzí, než v lese, kde já mám stromy a ty stromy rostou dvakrát, třikrát díl a nemusím se starat o to, jestli jsou bezpeční nebo nejsou, ale vím, jestli to je něco úplně jiného. Takže tam každý ten strom musí projít takovouhle prohlídkou a teď, jak tomu rozumí ten politik, já ho nechci přeceňovat, ale tomu rozumí. A ten tomu taky nerozumí. Jediný, kdo tomu rozumí, je odborník. A ten napíše, na to je školený, napíše posudek. A pak už to v podstatě je o tom, že to už jenom do toho rozhoduje. Spíš myslím, že to je jinak škoda, že vlastně jak není jasný, komu co patří, tak vlastně třeba ani my nevíme, na koho se v tu chvíli obrátit. Že ve chvíli, kdy je tam třeba, já nevím, suchá větek, tak vlastně nevíte, komu máte zavolat. Jo, a když někdo zavoláte, tak si říkáte, že to je jsme na konci to téma, to je přesně ono, jo. Paní Tara tam mluví o tom, o té zodpovědnosti, diví se tomu, úředníku, že je placený z našich daní, ano je. Ale málo na to, aby tam dělal odborník, málo na to, aby ten úředník byl dendrolog, aby on mohl opravdu říct, hele, tenhle ten strom nespadne, tohle já nepodepíšu a tak dále. Jo, to je právě to, že to bychom se dostali do ideálního světa, ve kterém bohužel nejsme, ale snažím se tomu trošku přiblížit. Já se omlouvám, teď se naplnil ten čas, kdy já tady můžu být s kolegou pro vás, aby jsme tu diskuzi nějakým způsobem moderovali nebo vám poskytovali ty informace. Jeden z vašich sousedů tady má ještě nějaký fotografie, takže já navrhuji to, jestli vám je chce ukázat, může. To bude teda s dovolením bez mojí moderace. Moc vám děkuju, že jste přišli. Kemp zavírá asi za 10 minut, takže můžete klidně postupně jako se přes... Jo, za hodinu, pardon, jestli začínám dřív, tak se omlouvám, vůbec ne. Takže můžete tady normálně zůstat, klidně tady debatujte, využijte ten prostor pro sebe, je to na vás. Můžete si prohlídnout výstavu, nebo se přesunout do kavárny, nebo je zavřená výstava. Nebo do lůžky. Můžete dělat nějaký výstup z toho, jako by třeba zprávu, nebo něco? Pravděpodobně my výstup dělat, nebo aby nás berte jako jednoho z hostů, ale jediný jsme zbyli. Jsme jediný host, který jsme z této debaty, takže tak, ale... Určitě to téma není mrtvý, ono se spíš jako oživí, takže od nás očekáváte postupně nějakou komunikaci, která se tomu tématu věnuje. Asi úplně výstup z téhle debaty ne, protože jak vidíte, bylo to takový živý, což je ale super, ale jako asi to není na místu. Takže já vám tady tím děkuju, poprosím potlesk pro kolegu za prezentaci. Mezi sebou, to je jako nejcennější, jsem za to rád. Ale nebojte se jako zavolat na institut plánování, jo? Máme tam telefony, klidně si tady s váma sedneme a bereme to. Jo, bereme telefony. Do roku 2013 jsme nebrali od týdů, co jsme jí projeli. Můžete nám povědět, jak se hovořil o té odborné skupině, že jako začíná pracovat? To je jako ad hoc pro projekty třeba kolem muzea, nebo teďka Lužická, nebo to má nějak z gruntu řešit ty systémové věci, protože tady jsme vlastně narazili na tom, že ten systém je špatně. Paní kolegyně tam hovořila, že se má začít a že snad na tom pracuje o té pasportizaci zeleně, ale ono to nekončí tou údržbou, ale pokračuje to i tou částí údržby, která je hlídáním, dozorem, že jo, na tou zelení, aby ji někdo nedevastoval. Samozřejmě, že to všechno stojí peníze, ale jako od toho si podle mě
volíme ty politiky, já bych se jí tady tak nezastávala, jako, protože já bych se jí byla zastávala a té nové politické reprezentace, která vznikla po komunálních volbách, až do té doby, kdy jsem sama osobně zažila, jaká je situace na Petříně. A proto vám říkám, ano, panika je dobrá věc a panika je včas dobrá věc a být bdělý a ostražitý, protože v tomhletom systému trošku té džungle péče o zeleň, potom může dojít k takovým věcem, jako je Petřín. Právě jsem se chtěla zeptat, jestli se tady kolegové budou nebo dostali zadání snad od magistrátu věnovat se také Petřínu jako celku a tomu projektu, který tam jako dílčí vzniká a dokonce představte si to jenom jako na varování. Na magistrátu leží sice petice s tisíci podpisy občanů, kteří jsou proti, ale stavební povolení bylo, teď o víkendu se tam právě kácelo a tak dále. Bohužel má to na starosti přímo pan náměstek primátora Hlubuček, myslím, že to je možná tamhle od pana Rumla nebo něco, tak případně bych chtěla poprosit, abyste taky se dotázal na to pana Hlubučka, jak a případně tady zástupci Pirátů, kdyby mohli přímo pana primátora oslovit. Já sama jsem teď o víkendu psala, protože jsem volila Prahu sobě, tak jsem psala všem zastupitelům nebo členům zastupitelstva za Prahu sobě, že tohle se mi opravdu nelíbí a že takhle jsem si nepředstavovala, že budou fungovat ti námi zvolení zastupitelé, kteří teď tam měli možnost to začít dělat trošku jinak. A ne, nechci tady zdržovat Petřínem, sešli jsme se kvůli Lužické, ale takovýhle prostě průšvihů je tady řada. A jednak to navazuje na to, že skutečně tady neexistuje nějaký celkový dlouhodobý plán péče o zeleň, plán o výjimečné lokality a že tady prostě přetrvávají, a nebo já nevím, co je třeba konkrétně za tím projevem na Petříně, ale prostě říkám Lužické, buďte bdělí a ostražití a prostě bohužel teď, když neexistuje ten správný systém, tak nám asi nic jiného nezbývá, než jaksi občanská ostražitost. Jo? A dá dohromady ty odborníky, kteří se tím zabývají, protože oni jsou a nevím, s kým tam konzultují tedy na magistrátu třeba zrovna ty záležitosti Petřína. Ale je to opravdu dost neodpustitelný. A jakmile se otevře škvírka, tak potom se můžeme dočkat toho, že se prostě na Petříně bude stavět. Že zbyte, a pak, že nejsou peníze, ten projekt na Petříně bude stát asi 16 milionů. Představte si, kdyby se 16 milionů dalo do té správné, ovšem to péče o zeleň, jo. Takže oni peníze jsou, no tak promiňte mi, já jsem trošku taky rozhořčená zase z jiné části Prahy, a tak jsem se sem chtěla přijít dozvědět, jak se to jinde dělá lépe a tak, ale myslím, že moje panka mě neopustila tady následně. Mě zatím taky motivace. Tady jde o to, že politici teda nerozumí ničemu, tak si najímají lidi a najmou si pana Grulicha, který řekne všechno vykáce. Tomu nerozumím. Já dovolím, no, aby si teda půjču už reakovat taky, aby jsem řekla aspoň no, trochu, jako jak to je teda po té oficiální stránce, řekněme. Já teda mám na starosti bytovou politiku, já nejsem ani jeden drog a nemám ani životní prostředí. Můj kolega, co je se mnou, ten má na starosti bezpečnost, jo? Ten taky jako by nemyslím, co přišel. Ale jak máme informace od našeho pana místostarosty Vondráška, tak je to přesně tak. Městská část nechce kácet. Městská část nepřišla s tím, že pokácejte nám to tady, překážeme nám to. To je TSK. TSK přijde a informuje, je tady něco takovýhleho asi. A pan místostarosta Vondrášek nás všechny informoval o tom, že hrozí, že se to bude muset kácet kvůli posudku, že jsou ty stromy některý v havarijním stavu, že mají proplacený kořeny, že jsou právě, jak jsme zmiňovali, to době osekali, oni se prostě vyvracejí, naklání jsou zaklesní od sebe. A když se pokácí jeden, takže hrozí dominový efekt. Bavili jsme se o tom a říkali jsme, to bude strašný, to bude strašný. A teď jsme chtěli, aby právě udělali nějaký jiný posudek. Takže my jsme to jako poslali, prostě tu žádost. Říkali pánem místostarostou, musíte to prostě znova jako napsat. A co jsou tím teda, ale jako sakra jistý, jestli to je jako takhle. Protože my všichni víme, že ta Lužická je prostě nádherná. Já jsem tam bydlela za rohem jako dlouho. Mám to tam ráda, ale prostě je to přesně, jak to říkali, musíme zohledňovat i jiný aspekty toho rozhodování. A když je tam ta bezpečnost, jako se stalo například tamhle,
se stromem, kde to stanovalo, Blaňský. Jo, tak to prostě potom jako nemůžete si opravdu vzít na triku. To znamená, my jsme řekli, chceme další posudek a budeme se tomu dál věnovat. A mezi tím teda vznikla i... To, že se z uzavřené komise pro životní prostředí víceméně vytáhla informace nějaké rozpracované a když se vrátíme na začátek té debaty, tak vznikla nějaká panika. Takže přitáhlo to pozornost tomu tématu, což je jako dobře. Ale kdyby neměl ta panika, tak dneska umístí jsou pařezy. To není pravda. To není právě pravda. Protože právě, že my jsme si tou oficiální cestou žádali ten posudek taky. To znamená, zaprvé nemůže se vlastně, že ho to řešit v době, teda v době vegetačního procesu, což není. To za prvý. A za druhý prostě, my jsme v tom procesu zůstávali. Jo. Tou oficiální cestou je to přesně teďka tak, že vlastně TSK to předalo IPRu, IPR bude teda na té tady pracovní skupině, co jste jo, viděli, budou spolupracovat, bude se navrhovat nějaké řešení. A pak bude znova debata za účasti TSK, za účasti IPRu. A my jsme nabízeli ty naše prostory, řekli, že to bude tady, takže znovu se tady budeme moci sejít. Jak jsme dneska slyšeli, pravděpodobně někdy třeba únor, březen, těžko říct. O tom vás budeme informovat. Jak jsem právě na ty noviny. Tak my jsme vlastně hned, jak právě se začala šířit ta zpráva prostě po těch internetových sítích, tak jsme vydávali zprávu, nebudem kázat, my nechcem kázat, prostě není to na pořadu dne, protože to opravdu vypadalo, ne, že nebylo to tak, to hned jako bude. Já jsem mal právě místo starostů pro zelení s Grulichem a s paní Jakubcovou potkal Lužický, asi jsem se tam bavil s těma poměrně dlouho. To se na komisi životního prostředí na městské části Praha 2 už je to jako od roku 2018 řešení. Kdy vlastně jako požádali o jeden nebo jeden ten ekologický posudek, ale z něj vyplynulo jako ve třech fázích 87 stromů pokáce. A to je zase jsme a to bylo, a to jsme slyšeli taky, a proto jsme říkali, že jako musíme mít další posudek. Proč jsou zasedání komise pro životní prostředí neveřejný, nebo ten výstup je, tam se nejedná o obranu státu nebo něco. Proč vlastně nemáme jako přístup k těm informacím ze zasedání těchto komisí? Proč já se to rozvím na ulici od místo starosti, jenom protože ho skoro držím pod krkem. Tam nejde o bezpečnost státu, o nic, jako, ale já chci mít ty informace, abych na ně mohl jako, reagovat, nebo kdokoliv. Možná bych ještě dodal ke kolegovi, dokázal by se třeba nějak ukázat jako časovou osu těch jednotlivých, řekněme, jako, co se stalo z těch kroků, kdy se hlasovalo v komisi o pokázání, o vykácení nebo o tom posudku, kdy zpráva se dostala na veřejnost, kdy začala vlastně vznikat nějaká iniciativa občanská, kdy vydala Praha 2 nějaký je vaši tiskovou zprávu, že kdy vznikl posudek oponentní od dalšího pana inženýra. A tak, že to je strašně důležitý, protože vy takhle musíte říkat, že jste to nechtěli, ale ta časová osa prostě ukáže přesně, jak ty kroky jednotlivé se staly. A jestli třeba to nějak, prostě ukáže to úplně transparentně, úplně jasně. A to si myslím, že je právě důležité, bylo by třeba krásně to dát jako do příštího vydání noviny, stane pro to místo. Takže to časovou osu. Takže číslo, tak tam určitě jako... Nebo to další. To jsou ještě dost... Tak se tam jako problém, když vlastně... nějak věnujeme, jo. Určitě těch témat jako je hodně. My jsme třeba nedávno organizovali debatu pro úplně jiný problém, který je hodně vaučer, pro ty obyvatele nějaký místní lokality a tak. Takže... Prostě ale spousta občanů má, a to vlastně na ty náboje budou vaší, má pocit, že vlastně obracíte názor, protože víte, teď spouká lidi. Ano, ano. Já bych tu časovou osu teda vrkl. 7.3.2018, Komise životního prostředí, zase jsou vynesené neveřejného. Zdravotní 7.3.2018, jo, že ještě vlastně v minulém volebním období. Zdravotní stav předmětných dřevin je velmi dobrý. Dřeviny jsou vitální a mají na daném stanovišti ještě vysokou perspektivu do budoucna. Následně bylo jednání, TSK udělalo posudek. Posudek vznikl v únoru 2019, letos. 13.3. březnu letošního roku bylo jednání pana Grolicha s panem Vondráškem. To dále pokračovalo, byla souhodná zpráva, pak byla ta souhodná zpráva 2, to jsme v dubnu. V květnu byla ta komise, která se usnesla, usnesení zní doslova,
Komise životního prostředí souhlasí s návrhem ve znaleckém posudku a doporučuje městské části toto řešení uplatnit u hlavního města Prahy. Tady bych chtěl ještě přiznat to, že i Piráti s tím souhlasili, protože na komisi zaznělo, že jsem byl jako hod, že nejsem členem komise, a zaznělo to, že 22 stromů je v havarijním stavu. Nikdo nechce, aby něco na někoho spadlo. Nicméně, ten znalecký posudek nebyl předložen. My jsme viděli jenom kuse informace. Ale městská část v té době už ten znalecký posudek měla k dispozici. A ta zpráva pro, nebo ty podklady pro komisi životního prostředí, já jsem následně teda, když jsem potom začal se pídit, a to jsme teda v květnu 2019, tak jsme si ho vyzískali, což mi nějakou dobu trvalo. Mm-hmm. Takže jdeme dál. Kde jsme byli poslední na tu květen? Květen. No, 17.6. Rada hlavního města Prahy schvaluje dotaci na rekonstrukci uličního stromořadí. Že ono to všechno běželo z toho minulého vodního období. Mm-hmm. Jo, to je jako, tam je nějaká kontinuita rozhodování. Jo, ty komise se mezi tím vyměnily, to obsazení, vyměnily se obsazení zastupitelstva a tak dále. 18.6. jsem to zveřejnil na svém soukromém Facebooku. Následně okamžitě o 3 dny později se začalo hledat nové řešení. 23.6. jsme založili tu skupinu na Facebooku. 28.6., tedy 5 dní poté, píše paní Černochová primátorovi. Pan primátor odpovídá do 30 dnů. Mezitím už vlastně jsou různé dotazy, které jste dávali vy po různu, jo, na městskou část, na magistrát a podobně. Tak to můžu zveřejnit tu časovou osu. 4.7. už je odborné posouzení záměru rekonstrukce uličního stromořadí v ulici Lužická od pana Punta. 18.7. dopis Rady městské části Praha 2, Radě hlavního města Praha. O něco později, skoro měsíc, no, ani ne. 29.7. dostala paní Černochová odpověď od pana primátora a 21.8. dostala odpověď od pana Scheinera. Následně mezi došlo k tomu rozhodnutí v kanceláři pana náměstka Scheinera k tomu, že metodiku vypracuje IPR. Mezitím jsme už iniciovali tu debatu a teď původně ta debata měla být o něco dříve, nicméně pak jsme to posunuli a jsme tady. Teď jsme si řekli tu minulost a já znovu opakuju, nemá smysl řešit, co bylo, protože teď jsme se všichni shodli, že nechceme nikdo kácet. A už kácet nechce nikdo. Ani v rámci té kontinuity minulé volební období, současné volební období, chceme, aby ta ulice byla krásná, byla zrekonstruovaná a pokud možno všechny stromy, které lze zachránit, aby byly zachráněny a byly zachovány. A to myslím, že chceme všichni. Já jenom ještě krátkosti doplním, že to časové osa ještě chvíli dopis, který jsem posílal magistrát panu Bočkovi a Šanerovi, s žádostí o to, abychom dostali jako městská část k dispozici pasporty všech stromů, které jsou na území městské části, tak abychom dopředu znali jejich stav a neřešili to, co tady řešíme teď s jinými obyvateli jiné ulice o půl roku, o rok později. A něco takového existuje? Ne. Prosím? Jestli něco takového existuje. My jsme právě po nich požadovali, právě jakoby, nejenom, protože oni že jako argumentují tím, je to prostě špatný stav, ale pak spadl i ten strom prostě v tom Lublaňském. My jsme říkali, že to potřeba opravdu to jako všude zmonitorovat, to není jenom Boružický, to je jakoby... Ale protože se na to desítky let se na to kašlalo. Právě, ale já chci teda ještě jenom říct, a to jsem chtěla doplnit už jako vůbec na začátku než tohle, že i pan místostarosta Vondrášek nesmírně jako rád kvituje s prostě s povděkem, že vzniklo to oddělení konečně na tom TSK. Protože on právě tím, že jako je místostarosta pro tohle už jako několikátý volební období. A právě on taky patřil k těm, kteří strašně kritizovali ten způsob té údržby. Prostě říkal, že to jsou opravdu jako lidi, že prostě opravdu je to strašný, jako co tam jako oni způsobili tou údržbou. Ale právě říkal, že doteď to vlastně byl jeden velký balík.
prostě technická správa komunikací za všechno zahrnovala a neměli to prostě nějakým způsobem vyprofilovaný. Takže vlastně až teprve teď vzniklo konečně to oddělení, který se má skutečně věnovat jenom té zelení. A to se zase. Vy o tom mluvíte, tak jako vlastně to je jenom jedna paní to oddělení. To je paní já to právě paní jako paní může, ale to nám říkal. Jedna paní jaká strašně, je to pozitivní krok, že něco takového vzniklo, ale nemluvil bych o tom jako o oddělení. Je paní Jakucovou jsem v Ružičky potkal a bavil jsem se tam. Ale myslím, že jste Praha 2, teda úplně dělat to, co teď tam říkáte, protože to můžu ten příklad na Smetance do příště, v kompetenci Prahy 2 a vykácel se tam javory s tím, že nevím, jak to bezpečnosti, že hrozí, že na nějaký děti by mohly spadnout. Ne, že by tam oni hrozí narazí. No, že narazí hlavou. A ten strom se nakonec pokácel, ta panika byla, ta panika nepomohla, bylo to během 3 dnů, během vlastně. Ve čtvrtek se to začalo řešit a v pondělí se ty stromy pokácely. Praha 2 řekla, že to nebude komentovat, že vykácela kvůli tomu, že šlo o bezpečnost dětí. Nevím, jestli na to... Tohle neřekla, jakoby, že to je... Jo, to je to, že já jsem se... A už to na 30 milionech, rozpočet byl 21, nevím, dost daleka. To, že se prodlužuje ta stromka. Při stromy, že vlastně se volá... Co když to dítě narazí na stromu v Ružické ulici? No, tam přece na té debatě byl argument, co kdyby to dítě narazilo na stromu. Že ten projekt se mohl změnit a kdyby se změnil, takže vlastně ten strom se nemusel kácet. A Praha by to vlastně si nepožádala o ten posudek, o kterém se nebavíme u těch Lužický. Takže si myslím, že kdyby se ty lidi neozvali, tak se nejsem jistý, jestli by Praha by sama museli. Já neříkám, že jako Praha to má spoustu věcí, řeším. A je dobře, že se ty lidi ozvali a myslím si, že si zase nemá cenu vyčítat to, že my jsme se ozvali a to město zase kvituju, jako vlastně kvituju to, že řeklo, jo jasně, tak jsme jako to trošku jako pokazili, ale teď se s váma budeme bavit. Ale neříkal bych, že jako sama od sebe to vždycky udělá a ty lidi jsou pro to potřeba, proto si myslím, že to je dobře, ale na té Smetance si myslím, že je příklad toho, jak se to dělo. A jenom krátkosti těch témat je opravdu hodně a dáme jenom příklad, bylo to ve středu, bylo ve čtvrtek, měli jsme debatu ohledně něčeho konkrétního v ulici Václavská, teď se to netýkalo stromu, ale jako ten vstřícný krok, městská část se snaží opravdu jako dělat maximum možné. No. A je to o způsobu té komplikace opravdu, jako řešit ty věci před tím, než vzniknou tyhle ty aféry, jo. Jako, kdyby, jako... Já si myslím, že si může stát, že se i vykáže stranou vždycky, kdo ví třeba. Je to možný, třeba ten dobrý přátel posledek od toho, že ty strany jsou fakt špatný. No, jasně. A pak se jako pohledat, řeknu, OK, já to nerozumím, já nejsem dendrolog. Ale kdo bude důležitý, kdo ho platí toho dendrologa a kdo ho vybere, že jo? Ale to pak vlastně nemůžeme věřit už jako vůbec ničemu. Ale mělo se začít tou informací a já taky bych věděl prd o stromech. Ale s tím bychom nemohli nic dělat, s tím nemůžeme pracovat, že nemůžeme věřit nikomu. Takže si myslím, že je důležitý jako teďko vytvače tohleto a teď ta pracovní skupina, který já teda docela věřím, jako myslím si, že by proto zaštítí poměrně kvalitně. A řekl bych ale, že bychom měli počítat s tím, že stromy jako mají nějakou životnost, nějaký době jsou starý 120 let. Slyšeli jsme tady, že... Tohle, to první světovou válkou. První světovou válkou. Prostě kolem 100 let, co to docela starý? Sousedí s tím, kdo je sázel. Respektive s tím, ale tak co to docela starý strom, to starý docela zapevno, to je dneska, když je právě nechá, co je to prostě můžu se zavodit. Já jsem četla mezi historii, jako vlastně to zasvětlem, až tu koru, že tu kladbu dělá něco, to není asi. Ale že to není jenom net. Můžu vám říct, že před možná 10-12 lety se tam jeden stol rozlomil v zimě, když byla nějaká ta velká zima a tenkrát tam ořezali, myslím, že taky hasiče, ale ořezali prostě korunu. Ten strom je nádherně zrostlý, prostě myslím si, teoreticky, kdyby bylo nutné a celá Zvířka se ořezala, tak 90% stromů má korunu do 2-3 let znova. Protože to tak to, že jednou budou se vykácet. No ale to je právě podle mě trochu krátký zrekvizit, že třeba se stane, že za 50 let se budou se vykácet. Právě proto, že budou špatně. A nebo bychom mohli dneska vykácet desetinu a za 5 let další desetinu. Věk tam jako...
jako preventivně? No ne, protože si myslím, že právě, aby nedošlo k tomu, že se stane, že tam si říká, že úplně celá ta alej, tak v rámci starání se to znamená. No, ale nemůžete si, že nemůžete vědět, jestli všech těch 100 stromů, co se a je pořád v lese přece taky chodí lesníci a zkoumají, který stromy tam oni označují. Ty to se teďka dělá lidé. No právě, aby jsme počítali s tím, že se může stát. Výsledky toho revizního posudku, já nevím, jestli to představitelé znamenali zpátky, ale já jsem slyšel, že protože pan Svatěn základní rysek potvrdil to, co psal ten znalec, který se bude předložit. No, protože to jsou všechno ze stáje TRS znalci. Tam se pohodl pořád stejný jména. Dendrologové jako. Ty bobule a potom prostě odletí, jako jo. Když si představíte, samozřejmě jsou lidi, kteří si stěžují, že jim to pokálí auta, ale je to prostě, je to věc, která 20 minut od Václavského náměstí si děje v takovýhle aglomeraci, takováhle neuvěřitelná věc prostě. Jak se bude uptěptat? Trost klíčela je to. Neznám ty klíče. Jo, prostě to je. Oni tam vlastně, jako ty, takhle, ještě jedna věc k tomu. Oni vlastně spásají vlastně ty plody. A když tam chtěli vysadit tu střemchu z toho, tak vlastně ta střemcha je nesmírně toxická. Především v plodech. To znamená, kdyby tam ta střemcha se dostala, jak to původně bylo plánovaný, tak vlastně otrávila i na Wikipedii je dobytek a lidi, jako, takže vlastně by to bylo celý předržený. Je to malý zázrak, to chce města to. Jo, ale já tady mám ještě vlastně jenom to, co mě bylo řečeno, že jenom můžu pustit vlastně to prořezávání, protože to budete šokovaný, teda, jako myslím. Já jenom tomu dám, že vlastně jsem se vracel z města z Podsedí a měl jsem vlastně kompletní vybavení zrcadlovky a objektivů. A prostě, takže jsem to začal prostě fotit. Jo, takže tohle efekt není, ještě. Tohle to je... 11.10. Jo, jenom to bude dám. Jako všichni, kdo se pohybujete v Evropě, víte, že prostě prořezy nebo úprava stromů se děje vždycky s nákladníky, které mají hydraulickou plošinu, kterou ovládá ten člověk, který to přizává. Plošina je dostatečně velká, takže se tam vejdou další dva lidi, kteří vlastně tu odřezanou část vezmou, spustí dolů a postupuje se dál. To samozřejmě tady neví. Takže tady vidíte, že ten člověk vlastně v podstatě jako horolezec vyleze a odřezává tam věte. Přijem to, co je ještě... To je tu tam prostě... A tohle je jiný způsob, který je profesionální, říká se mu arboristický. Je možný stejně to stěch. Ale uvidíte potom, co se děje dál teda, jo. Můžete vrátit jenom k tomu autu? Prostě mě šokovalo, že prostě tady přijde auto,
ve kterým jsou čtyři chlapy, nahoře mají žebříňa, teda žebřík, a na boku není napsaná ani jméno firmy, která vlastně prostě tam nahoře vyleze a začne řezat. Když se to můžete posunout dál, tam právě bude vidět, jak se to odřezává. A oni mají potom velký problém prostě ty větve dostat dolů, protože se právě stalo to, že otřísli větev, která byla vadná, ale ta větev byla nad silnou větví, která byla zdravá. A s tím si nevěděli rady, takže vlastně to upoutali a rvali to neskutečným způsobem dolů. Takže poškodili tu větev, která byla naprosto zdravá. Takže tady se bavíme o té údržbě a o tom ošetřování těch stropů. Tady prostě vidíte, mě sekat. Já jsem to chtěl dělat jako na video a pak jsem si říkal, to bylo nudný, dlouhý, tak to vezmi jako animovaný film, prostě sekejte to klidně rychle. Jo, tady to vidíte prostě, jak se to, jak to rovou prostě dolů, jako jo, jak se s tím ani nevědí rady. Jo, prostě vidíte to prostě, co se děje. To znamená, tím vlastně nalomili tu větev, která byla pod tím. Jo, takže tohle je prostě údržba, to je údržba Lužické ulice. Já strom, kolem tě řezu, jedna z věcí, která se týká, jako to, jestli to je nebo není, vlastně, protože tam je nejdůležitější taky písařek, který právě z hlediska těch TSK bývá strašný z toho, co vlastně to úplně zbyde. Jako ještě horší než lízance a něco všechno, nejhorší možná varianta je takzvaný věšán, to znamená, že někdo užízne větev, zbývá tam kus dřeva jako takový a to je prostě vektor pro náchyt budoucích obových vejhocí. Takže pokud je to profesionální zahradník nebo někdo arborista, dendrolog, který to rozumí, které má být na větevní kroužek, což je místo, ve kterým asi vytváří dělky proti okteří trostu a ráno zavalí. Takhle, já ještě jsem chtěl říct, jmenuji se Jiří Vlček a jsem architekt, protože se na to dívám trochu jinak. A zaujal mě vlastně na druhý obrázku, kterou tady kolega pouštěl. A tam bylo napsáno klima. A vlastně nejde jenom o biologický klima, ale jde o kulturně historický klima. Protože prostě tam vyrůstali lidi, kteří ještě dneska žijou a tu ulici zažili. A ten pan, jak jsem se na něj odvolával, můj bývalý soused, tak právě vlastně, kdy ta ulice byla vysázená, tak vlastně v tu dobu byla v prostředku úzká ulice, v šířce dnešní jednosměrky a zbytek byly široký chodníky. To znamená, jak tady obíhal ten obrázek, kde byl vlastně velmi mělký, ale velmi široký kořenový systém, tak vlastně oni ho utěli a vlastně ten strom vlastně vykastrovali v podstatě z půlky. Říkáte to správně, akorát, že tyhle vřestavce to přesnášejí neuvěřitelně dobře, když se člověk podívá na lípě a jiný stromy, tak je to daleko horší. Jo, ale prostě jako tohle to se stalo, jako jo, to znamená, že prostě bylo to, tam byly lavičky, to byla neskutečná ulice. Bohužel se mi to nepodařilo sehnat s muzeem města Prahy, kde ta fotka je ta historická. Tak tam pustíme teda ještě jednou tam prostě klikejte na to, jak to tam vlastně cokoliv klikejte dál, prostě aby bylo vidět, jak to prostě jenom, jak to probíhalo všecko dál, no. Jo, a ještě jedna věc teda, když tak, teda to už jsme viděli, tohleto, jak se toto, kdybyste kliknul zpátky, pardon, teda si vydržíte ještě 5 minut. Tady já ještě teda využiju chvíli, že taky budu se končit. Já vám je šíleně moc poděkovat za to, že jste přišli, za to, že se zajímáte a že tu ulici máte rádi, protože to tu ulici zachrání. A já nechci jako nějak jako ponoukat, já bych ale doporučoval třeba v rámci té ulice udělat spolek. Ať je prostě je to právnická osoba, která bude komunikovat s tím úřadem. Ať je to Praha 2, ať je to Magista, ať je to IPR, ať je to TSK. A ať nikdy nedojde už k tomu, k čemu došlo, co se nám podařilo teda nějakým způsobem pozastavit. Ale může to být nějaká jiná iniciativa ze začátku, z které se to pak třeba nějak vyvrbí, jo. Ale prostě ty stromy, ty tam budou desítky let, ten oponentní posudek mimochodem mluví od 10 až 20 let, tak ještě vydrží, když se o ně bude řádně pečovat.
Já, když jsem zahrál tu skupinu, tak jsem tam psal, jako ono, tomu, že si jednou bude káce, tomu se nevyhne. Ale musí se to dělat s plným vědomím toho, že je to prokonzultováno, prodiskutováno a že všichni lidé budou vědět, proč se zrovna tenhle ten strom krácí. No ale nedává tam jiný druh, ať prostě ta ulice má nějaký ráz, jsme v památkové zóně a tu ulici máme takhle rádi a chceme zachovat ten ráz. Takže ať ten samý druh stromů a nevymýšlet něco jiného. Ale to je běh na dlouhou trať. A proto já říkám, že možná třeba dneska to založíte vy a časem z toho bude takový prostě, možná být třeba ukrašovací spolek pro Lužickou ulici. Já nevím, to se můžeme jmenovat jakkoliv. Ale třeba příště pak to vezmou u vás vaše děti a bude to mít časný tradici. Jo, a že to bude prostě ten přece jenom nějaká třeba z začátku neoficiální iniciativa, třeba s časem to něčemu vyrubí. On to vždycky těch věcech pomáhá. Jo, a já třeba osobně teda mám rád spolupráci, politika, občané, spolky, aktivisté a tak dále. Takže a vím, že se zkušeností politika vím, že tohle funguje. Protože já. Vy pak přijdete, teď jste tady přišli jako skupina obyvatel, přijdete, máte nějaký názor a já to teď vím, ale to není jenom můj názor, já se můžu opřít o názor těch občanů. A tak jste se můžu opřít o nějakou iniciativu, ani spolek, okražovací spolek, a nebo to je úplně jedno. Jo, protože, a mohu to jako zastupitel tlačit a je úplně jedno, jestli jsem v opozici nebo v koalici. Ale ono to jde pak i vidět, že když se ozvete názor lidí, že všichni ostatní otočí. No, alebo nemusíme to nazývat takhle strašivé, změní ten pohled na věc. Jo. Nehledí jenom na tu bezpečnost, ale třeba i na tu estetiku, anebo na tu kvalitu toho bydlení. Protože ono je pak šíleně těžké právě to vyvažování, že nikdo nechce, aby nějaká větev spadla ani na to auto, na nějaký majetek, na člověka. Jo. Ale vyvažovat to riziko, to je to těžké. Ale rozhodně je to lehčí, když je to vzájemné spolupráci a vzájemné diskuzi. Tak pojďme se o to bavit, pojďme prostě, já jsem tady k dispozici k vám, kdykoliv vám za vám zajdu a já myslím, že i kolegové z jiných stran, dneska jsme to měli TOP 09 a ANO, to už pochopili. To, že si někdo stěžuje, že jsme oficiálně pozvali, jsme pozvali všechny obyvatele. Já nebudu psát speciální dopis, paní starostko, přijďte. On se má snad o tu čtvrť starat. Navíc v té ulici Byty. Myslím, že teda je potřeba poděkovat vám, že jste informace nás. Já si myslím, že prostě lidé mají vědět o tom, co se ve městě děje a můj úkolem je se s vámi o tom bavit. Takže já vnímám svůj úkol. Jsme to vůbec nedověděli, už tam asi byly jenom ty padezy. Takže za to vám patří, myslím, velký dík. Já bych jenom podle toho ještě dodal, protože vlastně náš dům je nejvyšší, já mám pátý maximální materiál, podle ještě pocený některé věci jsou ze střechy. Takže vlastně dělal jsem rozhovor pro rádio, na rádiu a jsou tyhle ty fotky všechny. Protože všechny, co jsem viděl noviny, tak ve všech novinách byly fotografie z horizontu chodce, což je samozřejmě klíčový. Ale tady jsem chtěl, aby byl zachycený celý ten zelený tunel. Což je možný jenom vlastně z té vejšky a z toho vlastně, takže tohle zažíváte a vidíte tam i ty fotky, které jsou zimní a vlastně to celý rok je to neskutečně atraktivní a krásný, jako jo, vlastně to je. A protože vlastně jako bylo to naklopené jako na ten tunel, ale vlastně to znamená nahoře se stýkají ty koruny, ale oni jsou i poměrně hustě zasazený. Takže vlastně koruna jedný prorůstá jako částečně do té druhé, takže opravdu to dělá ten totální zelený tunel. A dělá to to klima. Ano, přesně tak. A je to prostě, jako pokud ten Břestovec někde je, tak je vždycky, jako skoro vždycky je solitární, nejsem jen drolo. Je vždycky se solitární a bývá spíš v parcích jako arboretum.
jo, ale jako takhle v aleji je to prostě naprosto unikátní věc.